podobně ještě... jako pro Slováka být v Česku. No. Je to jediná země, kde ti rozumějí, než by se cokoliv učil. No. No. A ještě máme tu, no co no. No. Honzo, jsou tam problémy. Jsou svokrá tohle. To je velké už. No. My jsme třeba, jako, my máme zmatek, protože jsou některá slova třeba, my řekneme pro vás, oni mají povraz. Nebo to jsou nevysvětlitelné věci. Bedna, děbna třeba. No ale to je body, jak živa bedna. Mlha, mlha, hmla. No a teď... To jsou přeřeky z češtiny vlastně, no. No právě o tom diskutujeme, co bylo dřív. Jako nechceme to, do toho jít zase na tvrdo, aby jsme neurazili. Tak... Já bych ale těch jenom pár těch slovíček. No ne, tak jako vždycky, když někdo říká, že nerozumí že děti nebudou rozumět slovenský. No děti možná ne, ale dospělej ne, musí rozumět. Takhle, ale máte to domluvený nějak, ten program? Jako? Domluvený, to je, teda my jsme se sem přišli poučit, protože my máme hodinovou, jakoby takovou trošku zábavnou v uvozovkách, že jo, talk show vlastně, v rámci který běží ty písničky a to improvizujeme, podobně jo. Jako to děláš ty tady. A já jsem narazil na takový zajímavý moment, který jsem tedy neočekával, že Richard Müller je na Slovensku úplně v jiném postavení, než jsme my, taky docela snad i populární v Čechách. My jsme přece jenom plebejský národ, jakoby. Ano. Ale tohle je takový malý slovenský polobudha. Ano. A to prostě... A Slováci mají jiný vztah ke svým hvězdám, víc? Úplně. Tam no. To je opravdu jinak a pro nás je to zajímavý. Tam skutečně, když přijde Richard, tak něco přišlo. To začíná pohoštěním. No. Na Slovensku je pohoštění, jakože někdo přijel. No, no. V Česku to vypadá, že si někdy dorazil omylem. No, to je pravda. Někdy, někdy. No, no, no. Když teda je pravdou, že teď jsme třeba spali v mnohem horším hotelu než Richard, jo? Čili oni zase v rukavičkách s náma nejednají. Jo, oni vás rozdělili, Richard spal na zámku a my jsme spali v nějakým tříhvězdičkovém hotelu, nevím, no tak... Ale je možný, že proto si to takhle vymyslel Richard, aby si to užil. No. Jak je na Slovensku vážené. A my jsme se cítili jako doma, myslíte. No, a do toho vy tam děláte takový pážata. Pážata, křovíčko, ale to nám nevadí, že my jsme celý život zvyklí pořád něčemu, jakoby v rámci té malé hudební branže velet. Ano. A teď na starý kolena si užíváme to podřízené postavení a docela mě to baví. Jo, je to takový jako požitek být na druhé straně. No, no, no. Tentokrát muset poslouchat. To, ne, počkejte, ale proč jste zmiňoval tady moji spolužačku? Tak to nebyla Zlatokopka. I tak došlo k sešupu, jako? Tak došlo. Zajímavý je, že ona za mnou poslala našeho chlapečka Frantu. Jsou takzvaně veselé historky z manželství. No, ale vlastně já to nebudu povídat, ale co komu do toho, ježišmarj. No prostě tak stalo se. To jenom tak, protože já jsem kdysi čet hitparádu Voškubanejch, jo. Jo. Dopadli jsme všichni fantasticky, protože myslím, že jí vítězil McCartney, který přišel o 750 milionů. Pak byl Collins, ten přišel o necelou 750 milionů. Pak byl Harrison Ford, ten přišel jenom asi o 70 milionů dolarů. Pak byl, ježišmarja, kdo tam? No bylo jich tam opravdu hodně. Jo, Cameron McIntosh. Aha. Ne Cameron McIntosh, James Cameron, ten, co natočil Titanic. Ano. A ten měl pouze 2 roky dámu, leč začal točit Titanic a tam si začal, byl tam nějaký románek, ona ho zažalovala a za ty 2 roky dostala odškodné 50 milionů dolarů. Podívej, není to dobrý biznis. Ale já, no když točil Titanic, já to neumím, zrovna, ale... Tak to je potopení skutečně se vším všudy. No to je. A to, Richarde, to jste vymyslel vy? Ne, to vymyslel můj kolega z agentury. Jo, a to je dobrý nápad, ne? Je to takový nezvyklý, to samo o sobě trošku je, no, je to přitahuje, že to je... Starý krokodýlové, teď to je dobrý. No. Ne, je. Ale fakt, že když mě volal jeho kolega z agentury, jeho manažer Juraj Kuchárek, tak já jsem říkal, pro boha, co tam budu dělat? Jo, protože oni dva jsou zpěváci a já nejsem zpěvák, já píšu jenom, já jsem zalezlej od vlastně začátku 90. let ve studiu a nic jiného nedělám a píšu jak. No, ale jako představa, že budu na turné po těch skoro 30 letech, mě úplně fascinovala. To chápu, a ono je to pěkný. Tak jsem ze zoufalství si řekl, no tak dobře, když oni zpívají, tak já tam taky něco, ač nespěvák totální, takže tam něco zaspívám. A hezky.
No, já, víš co, ale ty nevíš, co jsem udělal. Já, protože jsem si zkoušel něco zaspět, teď jsem zjistil, neumím vůbec dejchat, mě to v životě nezajímalo. No, dejchat neumím, teď nevím, co, hlas mám nejistý. Teď krom toho strašně nerad mám svůj hlas. Jo, jo. Se nelíbí barva mýho hlasu. Nemusíš. No, dobře, ale počkej, víš, co jsem udělal? Já jsem si otevřel Google a tam jsem napsal How to learn singing. A jako to nejkratší, tam byly nějaký strašně dlouhé metody. Jo. A tam bylo How to learn singing in 5 minutes. Ideální před turné. Jsem ti neříkal. Tak jsem to otevřel. A teď tam byl nějaký Američan, takový ten sebovědomý, jak oni umí tu prezentaci. A teď to tam 4,5 minuty mluvil. A pak říkal, a nejdůležitější, já vám teď prozradím, co musíte dělat. Musíte dát takhle pusu a udělat z. Jsem říkal, a to je vše, a to bylo všecko. No, tak to jako asi tohle nebude ta správná cesta. Tak jsem se na to vybodnul, nechal jsem to tam. Nicméně, pak teda jako opravdu jsem začal zpívat jednu písničku, která ještě je kantilenová k tomu, a to opravdu do toho mám hodně daleko. Ale mě fascinuje totiž, já jsem čet jeden rozhovor, kde oni zdůvodňovali, co se začne dít v psychice zpěváka. Ale tady u nich to nevidím. Nicméně, kolikrát jsem to viděl, že prostě oni, jak vystupují a teď jim tleská stovky lidí, tisíce, desetitisíce lidí, tak najednou jim přichází takový pocit, že oni jsou něco lepšího, oni jsou něco víc. Ano. Oni jsou prostě, získají pocit, že se stávají nad lidi. Ano. A teďka já, už teda máme 6 koncertů za sebou, tak já čekám, jestli tenhle pocit se dostaví. Zatím si vypadáme akorát jako kretén, ale nevím, třeba to... Já tohle mám ten pocit, a mě stačí, když doma jsou všichni a usmívají se, tak už mám pocit, jo, tak že jsem nad člověk, protože člověk má odhadnout ty svoje ambice. Ne? Áno, vo Fashion TV ešte stále vlastne pôsobím. Už je to asi aj 7 rokov. S Leošom Marešom som robila Superstar, to bolo vlastne Superstar pred 2 rokmi. Takže... A Fashion TV to je jednoduchý moderovať, ne? Áno, ale nie vždy sú tam úplne jednoduchí ľudia. Takže... Ľudia ne, ale ako, tam má tohle, nebo teď přijde Jaruna. Práve, že asi... O tomto sa moc ani nerozprávame, aj keď je to vlastne založené na móde a o nejakom lifestyle, ale snažíme sa, aby tie témy boli niekedy aj také hlbšie a tak ďalej. Takže hlbšie, jo. Ono sa to posunulo. Ja v podstate od začiatku, čo som robila vo Fashion TV, tak vidím, že dnes tie rozhovory vlastne robím už úplne inak a dnes ich už spovedám o úplne iných veciach. Aj keď som si nie vždy istá, že či mi to prejde, ale zatiaľ to prešlo. Ale ja som si všimnul, promiňte, že do toho vstupujem, ale ja som si všimnul, že ve všech těch módních oblastech i časopisech a tak dále, všude říkají, že do toho jdu hlbšie. Hlbšie. No a kam jdou hlbšie? Je ta hlbka? Myslela jsem to tak, že ze začátku... Časopisy a ty pořady televizní a všechno. Tak móda je móda. Ano. To mě stačí. Uh-huh. A proč tam dávat hloubku, nebo jakou hloubku? Já například, akože tie rozhovory zo začiatku boli o tom, že kde kdo nakupuje, kdo čo nosí a tak ďalej. Dnes už sa rozprávame s rôznymi modnými návrhármi. Hlbšie myslím tak, že kde hľadajú inšpiráciu do svojho umenia a tak ďalej. A to mám rád, lebo oni si vymyslejí, co je napadné. A já jim to verím. Jo, a je to super, no? No já to mě vždycky trošku láká, já bych to chtěl dělat tak, že by se mě ptali jako módního návrháře. Jak jste vymysleli tyhle šaty, abych řekl, to bylo jednoho dne, jsem seděl u řeky a slunce se zvláštně lesklo. A najednou taková malá rybka se tam pleskla a mě napadlo ten paprsek dostat do látek a teďko jako to tady je. A já si vždycky říkám, lžeš, jak když tiskne. Ale je to krásný. No, oni tak, mají svobodný svět. Majú, ale veď sú to umelci, takže podľa mňa každý z umelcov má slobodný svět. No ja moc neviem, jo? No tak vy máte teď miminko. No jasné, akože popri ňom sa, on je hlavne zatiaľ dobré bábetko, akože to sa asi nikdy nedá povedať nejakú dlhšiu dobu, ale už pri ňom viem odbehnúť, už si viem niečo zariadiť, už viem sa viacej venovať nejak ako sebe a svojim koničkom, ale tak stále na prvom mieste ona a 90% z času proste zabrie mali. No jo, no tak to tak bejvá, ale tak na druhou stranu ona potom se dá pracovat a vzít si o sebou, že jo, no, ale už když na ty módní, ty to nevím, no. A taky asi jo, ne. To je na další animovaný film. No, to určitě. Pracovní název by mohl být Topička. Ano. A Jasmina.
byste chtěla, tak Jasmina vám může napsat takový sižet slušný. Ano, no. Potom popovídám. No, ale tak vy nebudete pořád dělat tohle téma, ale tak jste si ho teď udělala. Je vidět, že tím, že to bylo z vás zevnitř, tak to asi má tu sílu. Jo. No a tohle to, ta látka, ta druhá? To bude o ženě, které hledá vlastně identitu přes... Hledá vlastně identitu? Jo, přes vzpomínky a vlastně přes svoje zážitky ze svého sexuálního života. To bude o tom tlaku společnosti. Takhle, no to v tom já jsem odborník. Tak když no, tak se s vámi taky popovídám o tom. Jo, a máte pocit, že je pořád ten tlak společnosti? Mám pocit, že je. Jo. Jak to má být, jak se to musí cítit, jak to vlastně má probíhat. Já mám pocit, že je to takový jako dány a hodně lidí si myslím, že se trápí tím, že nejsou takové, jak by měly být možná. A tak jako vznikají vnitřní rozpory, si myslím, že je to teď takový, no, nebo jako na sebe jsem to cítila, cítím občas a o tom bych asi chtěla přemýšlet u toho dalšího filmu. Jo.